A víc dalšího videa, jsme After Hours. Mají Facebooky. Bude zdřelý.
nevím, bude to teda jako... Nevím, kolik bude to, když to vykupit. Hej, ježí, jo. Už jsem říkal. Čili neříkám, když tohle udělat. To je jen z mapy, jo, zemřu. Skončil tím, že je prý zemře. No, Chris. Už to můžu to udělat. Ježíš, to pokra... Všichni už jim vykročí, že jo? Dám. Jsi až prdé, jo. To jsi až prdé, ne? Co tady? Můžeš jít ještě dál? Ty vole! Kam to až pokračuje? Tak se to mimo mapu. Tak teď jsem mimo mapu. To mi asi bude počet, jako jsme. Jo, počet, to asi. To skončí. You fell out of words. Idiot. Světa, idiota. Tak já doufám, že jsem tady kvůli nekrátký, ani nebo nebo zvolí. To bych jsem líba, uvěřuji já s ním. Čus.